Čau, vy se divíte do dalšího videa. Chci pozdravit další fanoušky. Venda, Mikuláš, Ondřej, Matěj, Radosta, Fotbal Jan, Alíka a Míšu Zíbra, Květu Letovou a máme dneska na ochutnávku pečená hřepa. Krásně, vypadá červeně vevnitř. Tak, jdeme na to. Je to fakt zdravá výživa, je to dobrý. Teďka to ochutnám, nádherně, vidíte, červená, konzistence dobrá, červená, tak jdeme na to. Tak tady tomu dávám tak minimálně 200 ml z 10, to je fakt dobrý. Doporučuji si to doma udělat, je to zdravý, je tam všechno, koření, všechno, je to dobrý. A je to domácí výroba, je to dobrý. Takže jo, takže se mějte se, u dalšího videa se čus, lajky a follow.